Rybíčko moje. Nam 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 nam. Nam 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 nam. To mě opravdu hra nutí rozdělávat oheň dešti. Ježiš, tak to na kolik je desítky toho a máš to. Já už na to pak nemůžu kliknout, ty chytráku. Chvíli počkáme. Doufám, že nemůžu hladit do té doby. Mohli přesačit pršet. No hurá. Klikl jsem zrovna to. Budíš fire. Rozděl ho ani tady, když jsme u toho. Večeře. Vařená treska. Vařená troska. Lidlin. Sabom. Vabi. Lidlin. Sabom. Cože? No, nemyslím, jak dostat. Musíš, až bude asi oběd, nebo já fakt nevím. Teď už mám večeři. Tak už musím večer na oběd asi, nebo fakt nevím, zkus to. Musím počkat asi na oběd, no. Jak mám tohleto komentovat? Já si svačinu. Zamřel si do deníčku. Společenský život by to měl. Můj milý deník. Sednu si třeba sem. Jo, zvyšel jsem společenský život, já jsem si to myslel. Jedu hovado. Rychlejc! Jo, to baví. Může jít spát, vybavě. Nech toho. Teď jde o to neumřít hlady. Je to na max, to nejde rychleji stanout. Teď zase bude příští den pršet, ne? Umru hlady. Smile. Kosojor. Klikni co? Jak co? Klikni. Tak třeba. Techniku. La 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 la. Plát bych mohl. Vyrat kokosy bych mohl. Vyrat ledost. Budíš level v technice. Plavat. Fyzická zatnost. Jo. Jen plavej.
La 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 la. Tak to by šlo. No, no, no. Nějak nemluvíš. To se mi spát. Je tě teprve 11 hodin v noci. A když jsi u Facebooku, tak tam vydržíš. No, no. Chce spát, kurva, on se mi tam utopí. Ups. To jsem trochu neporešil, já si začnu spát. Neutop se, neutop se, neutop se. Musím kontrolovat, až tam bude oběd. Ne, to bylo tady, že? Tak uprostřed dne snad. Dubino! Ten pes se tady protočil, jak už usnul. Spokojenej. Spokojenej, hafán. Spokojenej. No jo. Moje rádi pejska. Hafáňak. Je to zkus. No vás nemůžu, musím ten řif rozdělat. No dej, tak ho zbuď, ať to rozdělá. Stávej, hovado. Nemáš právo se vyspat. Co to kurva? Někdo dělal moc na kameně. Snídaně, já jsem si to myslel, kde se chráp. Pat? Co? Na klenošit. Přičem jde víc nahoru energie, sedět nebo lenošit. No energie jde dolů. Ne. Zkontrolovat zásobí, no. A to jde. Vždyť se vařit. Stále snídaně. Tady dole je ten ukazatel. No, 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 no. Teď bych se třeba mohl naučit řídit auto. Nebo řídit helikopter. Co kdybych náhodou někde našel helikopter? Nebo letadlo. Teď to zkus. No. Vytvařená treska. A dost. Co to znamená? Nemá něco jako inventář? Čeká tady. No ale já se k tomu nemůžu dostat. Co to hryzlo? Tak si jdu ulovit další rybu, doufám, že to bude trvat jenom chvilku. Báglu ne. To první. Není. A. Asi ji nemá, no, jak šel ještě mezi tím něco dělat. Tak oni přišel, co to? Lovit ryby. A co si vodne do nohy. Lovit dál. Vidět, co si má. Haha, blababa. A kde to bylo tady? Nemá, ještě musíš čekat. To je bezva. Myslím si, že když urobil jednu, tak je to všecko. Ne, to je jenom nový ryby. To je všecko. Babam. Huh? Not bad.
No už mám 101, no to musí být už hodně dostatek. Hrzně na to heň. Ježiš, přestaň. To nechápu, to zase chcípnu hlady kvůli tomu, že prostě něco nefunguje. Vařená treska, uvař to. Zkusím druhý oheň. To není oheň. Sednout. Oběd vařená treska. Co to znamená do prdele? Zkusím druhý oheň. Dej ten. Nejsou žádné akce takové vždycky. To samé se mi stalo minule, prostě přestalo něco fungovat. Tak to přemysti. A on zase ze zhora na to nemůže dostat. To je možný. Tady taky ne. Takže odsud nemůže, odsud nemůže. A to asi proto, že tady zrovna stojí na těch střech. No, obě. Jo. No, ještě nevíme. Já už to jde, máš mě na spravdu. Sakra už! Můžu říct jen to. Pase, rybíčko. To je vaření, kurva. Jedu, vado! Jedu, jedu, neflákám se! Na frontě už bys byl mrtvý. Nesnáším svou zvědu. A ho přijím do bíšku. Prajte o svém výjimečném úlovku dne, takhle čerstvou rybu nemůžete ve městě sehnat. To je pravda. Naučte vařit nové jídlo, jaký jídlo? Kde se dozvím, jaký jídlo umím říct? Jej! Co dál sakra? Nic, kosti to byli. Něco malého? Kokosový ořech. Nom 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 nom. Co to dělá? Asi vor. To je mag vor. To bych si mohl docela pěkný vor, potřebuji víc seklát. Postavit základ voru. Myslím, že tady někde jsem se sekl něčem podobným. A to už bylo za tou popicí. Ty jsem předtím sebral, ale tak mimochodem. To je dobré, naplají se naše ničím vytíky klady svázat. Postřeji problém, ale ta džungle je neproniknutelná, ta hloupá sekera nepřesekne ani bambus, odsud se nehru. Podívám se, jestli náhodou... No, jestli, myslím, že nastavit časových... Nepovím, ale se zachrání ještě něco užitečného. Třeba přesekat ten bambus. Teď se někde asi něco spavnulo. A tady je další kokosový strom. Se čím se dá posekat, protože našeho by to určitě šlo. Výborně. Se aspoň pauznout, aby mi neklesaly statistiky. Víš, že někde máš je tu? No. Pročesávat pláž. Tak na tohle bych sám nepřišel. Hravat písku, tady je to nějaký divný. Co je to sakra za zvuk? Je to moje! Nic, co až si mi právě našel. Může by to hrabat takhle si usekla ty ruce. Nádhera, taková mačeta i s mým prstem. To už se určitě dokáže prosekat cestu džunglí. Jestli ale zjistím, že to všechno je divadlo a na sobě objevím tábor nějakých vyvolení, tak plavu domů.
přežij. Tady nic. To by si mohl spravit. Korině. Já už můžu spát. Ale co je ještě daleko. No daj tu džungli prosekej. Do toho. Všechno posekám. Co má okáže svůj katolík jako osobně plus můžu. Kdyby jsem se konci sesi dostal celý kmen osamělých amazonek. No a klikni na to. Osamělé amazonky. Načítání, zlomená křídla. Když ty znám pauze, chci taky spát. Podívej na toho psa. Bylo to milé. Budu pínkat pokojeně. Mě se všichni baví, vy. Ten stojí tady v oceně. Tak jo, další část. Já chci spát. Příště. No tohle ten vrak je snad starší než já. Zajímalo by mě, jak si, je tady dlouho. Jak dlouho tady asi budu já. Direktem. Třeba najdu v kokpitu vysílačku nebo světlici, jdu to prověřit. Třeba se taky uložím hru. A ukončím. Po dnešní nahrávání se s vámi loučím.